Do programu TRAS 4 lze načíst projekční podklady v široké škále formátů souborů. Od DVG výkresů přes BIM modely ve formátu IFC až po naskenované podklady ve formě obrázku či dokumentu PDF. Na tomto videu si ukážeme načítání rastrových projekčních podkladů. Podklady se vkládají do hladin, které se používají v programu pro potřeby kreslení. Díky tomu můžeme podklady snadno zobrazit či skrýt, zamknout nebo zvolit, zda se mají zobrazit v tisku dokumentů či nikoliv. Nejprve si tedy zadáme novou hladinu a nastavíme ji jako aktivní. Dále u ní vypneme tisk, aby se nám podkladní výkres nezobrazoval ve výstupech. Někdy máme k dispozici pouze podklady ve formě obrázku nebo ve formátu PDF. Může se jednat například o naskenovanou dokumentaci. Ale i v tomto případě nám načtení podkladu může ušetřit práci. Takový podklad sice nelze převést na geometrické entity a využívat na nich úchopové body, pro vizuální kontrolu je ale prospěšný. Pro načtení tohoto typu podkladů slouží funkce obrázek. Tento nástroj spustí dialogové okno, do kterého lze nahrát potřebný podklad. K dispozici je vložení obrázku ze schránky nebo nahrání ze souboru. Podporována je široká škála rastrových i vektorových formátů, možné je i nahrání PDF dokumentu. Po načtení do okna je možné podklad oříznout. K dispozici jsou i nástroje na další úpravy, například úpravu kontrastu. Po ukončení okna můžeme obrázek vložit na pracovní plochu. Obrázek se vkládá vždy do horní vrstvy kresby. Pokud ho chceme využít jako podklad, musíme nejprve upravit jeho průhlednost. U tohoto typu podkladů je nutné následně správně nastavit velikost obrázku a často též natočení. Správnou velikost nastavíme za pomoci některé ze známých kód. Zvolíme nástroj měřítko, vybereme podklad, zvolíme libovolný bod jako střed transformace a poté zadáme na klávesnici písmeno R. Tím zvolíme způsob zadání měřítka za pomocí referenční délky. Klikneme na počáteční a koncový bod úseku, u kterého známe rozměr, následně na klávesnici zadáme tuto hodnotu a zadání potvrdíme. Program automaticky upraví měřítko tak, aby vzdálenost zvolených bodů odpovídala zadané délce. Obdobným způsobem můžeme upravit i natočení podkladu. Tentokrát zvolíme nástroj otočit. Opět podklad vybereme, zadáme střed otáčení a pomocí klávesy R zvolíme režim zadání referenčního úhlu. Následně zadáme na pracovní ploše, jaký úhel má spojnice zadaných bodů po natočení svírat. V tomto videu jsme si ukázali různé způsoby načítání podkladů do programu TRAS 4. Pro více informací o programu navštivte internetové stránky www.fine.cz.